Začneme tím, jak vypadá teda individuální poptávka po práci v případě, že ta firma je na dokonale konkurenčním trhu práce a v případě, že je na dokonale konkurenčním trhu finální produkce. Tam je to jednoduchý, v krátkém období jsme řekli, že ta poptávka po práci je kopíruje průběh funkce MFPL, neboli příjmu z mezního produktu práce, kde na té svislé osi teda mám tu zvětší sazbu, přičemž vím, že tady někde je maximum toho průměrného příjmu z produktu práce. A od tohohle bodu, protože jsme řekli, že tenhle ten bod odpovídá bodu končení činnosti v krátkém období dokonalé konkurenční firmy, to znamená tohle to je ten náš SDP, shutdown point, nebo bodu končení činnosti v krátkém období. Od tohohle toho bodu kopíruje individuální poptávka po práci funkci příjmu z mezního produktu práce. Tohle to je krátkodobá poptávka po práci v případě dokonalé konkurenčního trhu práce a dokonalé konkurenčního trhu finálního produktu. Jak to vypadá v dlouhém období? V dlouhém období se ta situace malinko liší, přičemž závěr je asi zřejmý. To, k čemu chceme dojít, je, že v dlouhém období má ta firma podstatně širší možnosti, jak reagovat na ty změny mzdové sazby, zpravidla jsme to ukazovali na zvyšující se mzdových sazbách. A díky tomu, že má ta firma v dlouhém období daleko širší prostor, tak pravděpodobně bude ta poptávka po práci pozvolnější, bude víc elastická. Ta firma bude schopná reagovat citlivěji na ty změny té mzdové sazby. Zatímco v tom krátkém období ta firma byla schopná reagovat jenom takovouhle změnou toho poptávaného množství práce, tak v dlouhém období bychom chtěli naznačit, že teda ta firma je schopná reagovat podstatně cykličtěji, intenzivněji. Jak k tomu dochází a čím to je? Pokud v dlouhém období poroste mzdová sazba, tak jsme řekli, že ta firma bude mít tendenci nahrazovat tu relativně drahou práci tím relativně levnějším kapitálem, to je ten substituční efekt, že bude ale díky tomu vyššímu, díky té vyšší mzdové sazbě docházet k reálnému znehodnocování celkových nákladů té firmy, to znamená k tomu produkčnímu efektu, který způsobí, že ta firma bude vyrábět menší množství. Řekli jsme, že díky tomu, že se bude měnit použitá technologie a díky tomu, že se bude měnit mzdová sazba, tak se budou měnit také nákladové funkce té firmy, to znamená, bude tam docházet k tomu nákladovému efektu a všechny tři tyhle ty efekty, že nám způsobí, že se v té firmě změní průběh toho mezního produktu práce. Protože když jsme zvyšovali mzdovou sazbu, tak jsme řekli, že díky teda především tomu produkčnímu efektu ta firma bude mít málo prostředků na to, aby nakupovala kapitál, nejenom práci, ale i kapitál. A díky tomu, že bude v té firmě docházet k omezování množství využívaného kapitálu, tak bude klesat produktivita práce, neboli bude se snižovat ten příjem z toho mezního produktu práce. Protože se nám bude snižovat mezní produkt práce. Jak to naznačím v tom grafu? No pokud tady mám nějaký původní příjem z mezního produktu práce MRPL1 a tak teda řekněme nějaký původní MRPL1, tak teď jsme se snažili naznačit a tady nějakou původní nízkou mzdovou sazbu ještě bych měl, tady má a množství práce L1. Tak teď jsem řekl, že díky tomu velkému zvýšení mzdové sazby v té firmě dochází k poklesu, ke snižování té krátkodobé poptávky po práci, protože dochází ke snižování mezního produktu práce, čili ta funkce MRPL celá se bude posouvat doleva dolů. Nějak takhle.
NPL2 a samozřejmě i ta funkce toho průměrného produktu se bude posouvat. My ji tam nic nepotřebujeme, upřímně řečeno, tu ARPL2, funkci průměrného příjmu z produktu práce. Ale měli bychom, když už ji tam nakreslíme, dát pozor na to, aby maximum toho příjmu z průměrného produktu práce bylo vždycky vyšší než ta mzdová sazba. Protože jinak by to trošku přestávalo popisovat realitu. Aspoň to tím jde, aby bych mohl popisovat realitu. Takže při té nové mzdové sazbě se teda sníží to nakupované nebo poptávané množství práce až tady na L1. To znamená, mám tady dva body na dvou krátkodobých funkcích příjmu z mezního produktu práce, které když spojím, tak by mě měly naznačovat dlouhodobou poptávku po práci, v případě, že ta firma operuje jen na dlouhodobé konkurenční trhu práce, tak na takové konkurenční trhu finální pozice. A skutečně z toho grafu vyplývá přesně, pardon, tady jsem se vrátil. Je podstatně pozvolnější v dlouhém období, než v tom období krátké. Je to závěr, který jsme formulovali na začátku, je to daný tím, že ta dlouhodobá poptávka po práci vysvětluje chování v dlouhém období a v dlouhém období má ta firma daleko větší manévrovací prostor, který může zahrnovat na zvyšující se dlouhou sazbu. Trošku jsem to tady špatně spojil před chvíličkou, samozřejmě nespojuju to s tím bodem maxima ARPL, ale spojuju to s tou situací na té funkci příjmu z mezního produktu práce, kde se mi ten příjem z mezního produktu práce rovná s tou mzdovou sazbou. Čili tam, kde se mi ARPL 2 rovná s tím mzdovou sazbou ARPL 1. Protože to jsou ty dva body, ve kterých ta firma maximalizuje svůj ekonomický zisk, protože se tam mezní náklady vyrovnávají s mezní příjmy solidáce. No. To je celkem jednoduchý, to je dokonale konkurenční firma na dvou trzích, na trhu finální produkce i na trhu práce. Co když by teda byla ta firma na nedokonalé konkurenční trhu práce, trhu finální produkce, ale stále na dokonalé konkurenční trhu práce. Čili stále předpokládám, že ten trh práce je dokonale konkurenční, ale ptám se, jak nám to rozhodování té firmy změní situace, kdy ta firma bude třeba monopolem nebo oligopolem na trhu k finální produkce. V čem je ten zásadní rozdíl? Ten největší rozdíl je v tom, že příjem z mezního produktu práce už není cena krát mezní produkt práce, jako to bylo v dokonalé konkurenci, na obou trzích. Tentokrát je příjem z mezního produktu práce roven mezímu příjmu krát mezní produkt práce. To je zásadní rozdíl, protože my víme, že ten mezní příjem není stejný v případě monopolu jako cena. Víme, že ten mezní příjem se od té ceny dost zásadně liší. Pokud si zakreslíme rozhodování monopolu jenom na tomto uběhání produkce, tak co vy? Vím, že máme nějakou tržní poptávku, která odpovídá průměrným příjmům, že tady mám teda celkové množství, na té zvislé osy mám příjmy, cenu a náklady, mám tady dvakrát rychleji klesající mezní příjmy a mám tady nějaké mezní náklady té firmy, zřejmě v tuto chvíli jsou krátkodobé mezní náklady, protože řešíme krátkodobé problematiku nejdřív.
No a tam, kde se mají náklady operativní příjmy, tam ta firma stanoví to monopolní množství a cenu stanoví tak vysokou, jak jsou ochotní zákazníci zaplatit. To znamená, vidím, že ta cena je podstatně vyšší než ty mezní příjmy té firmy. To je zásadní rozdíl. A to je taky zásadní problém. Pokud bych chtěl teda nějakým způsobem porovnat, jak bude vypadat ta poptávka po práci firmy, která je nedokonale konkurenční na tom finální produkci, ale dokonale konkurenční na tom práci, no tak musím nutně prostě postavit nějaký předpoklad. Abych ty dvě firmy mohl mezi sebou srovnávat, tak buď teda musí být ten monopol velmi malinká firma, tak aby se mohl srovnávat s dokonalou konkurencí. A to může být jedině za předpokladu, že tam jsou velmi silné administrativní překážky vstupu do toho odvětví. Tak silný, že se na tom trhu skutečně udrží jenom jedna malá firma, která je schopná pokrýt prakticky jenom velmi malou část tržní poptávky. Nebo bych musel přijmout jiný předpoklad, a sice, že ta dokonale konkurenční firma je stejně velká firma jako ten monopol, což je ještě víc přitažený na vlasti. Protože má-li to být dokonale konkurenční firma na tom finální konci, tak musí být nepatrně malinká, aby si tam ještě nekonečně mnoho. Zatímco má-li tohle být monopol, no tak tam se předpokládá, že monopol asi dokáže uspokojit významnou část té první poptávky. Takže nejspíš bude přijatelnější ten první, ta první varianta. To znamená, budeme předpokládat, že teda ten náš monopol má nějaké velmi silné administrativní zásahy, velmi silné administrativní překážky, které brání vstupu jiných firm do tohoto odvětví. V tom případě můžu říct, že ten náš monopol vyrábí podstatně menší množství, než jaký množství by vyráběla dokonalá konkurence. Říkali jsme, že zjednodušeně v této variantě můžu připustit, že dokonalá konkurence na tomto trhu měla by stejnou tržní nabídku, tak by pravděpodobně vyráběla tohleto množství za tohleto cenu. To by byla situace dokonalé konkurence. Teď už tady trošku spojuju víc nitek dohromady, ale to není žádný problém. Tohleto by bylo ekonomické optimum dokonalé konkurence. Čili já vidím, že ten monopol na tom trhu vyrábí vždycky menší množství a prodává ho vždycky za vyšší cenu. Ale co taky vidím? Vidím, že ty mezní příjmy toho monopolu jsou pořád o dost nižší i než ta cena, za kterou by tu produkci prodává dokonalá konkurence. Čili jednak, ten monopol vyrábí menší množství, a když vyrábí menší množství, dá se předpokládat, že nebude potřeba tolik zaměstnanců. A jednak má podstatně nižší mezní příjmy, než tomu bylo dokonalé konkurence. To znamená, dá se předpokládat, že ten příjem z mezního produktu práce u toho monopolu bude podstatně menší, než příjem z mezního produktu práce u té dokonalé konkurenční firmy. Když ten nějaké stín, jak bude vypadat ten, ten příjem z toho mezního produktu práce, tak prostě bude o dost menší. Prosím vás, kdyby někdo do toho chtěl jako jít po hlavě a pospět, zkusit si to na těch číslech nebo tak něco. Když začnete kreslit příjem z mezního produktu práce v případě nedokonalé konkurenční firmy na tému finální produkce a začnete hledat tu závislost mezi teda množství práce a velikostí toho NRPL a zapojíte do toho všechny tyhle ty komponenty toho nedokonalé konkurenčního trhu, tak zjistíte, že vlastně ten NRPL nevypadá taky to takhle. Ze začátku jo, ze začátku vypadá takhle, jenomže časem, což je tam nekreslete, protože vám tam tohle mám to, vypadá nějak takhle. Což je trošičku problém, že jo? Přiznejte si, že když tady teďka vyberu nějakou útovou sazbu, tak jak víme, že ti práce bude teda taky mohou stávat, jo? Takže my si to zjednodušeně budeme dělat, že to nevíme, že jsme si toho nevšimli, že nás to ani nenapadlo, že tady prostě trošičku to skřípe. A
hlavně se pokáže, že v té první části toho NFL, to bych jsme si naznačili, že ten monopol má na jeho slovnosti dokonalý konkurenční firmou, bude mít to NFL podstatně menší, než ten, než ta dokonalý konkurenční firma. Když jsem nakreslil normálně to AFL, než bych ho potřeboval, a mimo se nakreslit, vypadá nějak takhle. No a pokud se mi bude měnit ta mzdová sazba, no tak prostě při růstu té mzdové sazby z V0 na V1, ta firma omezí to nakupované množství práce z L0 na L1. Čili tohleto odvození vypadá na první pohled prakticky úplně stejně, jako v té dokonalé konkurenční firmě. Zdá se, že tady o nic nejde, že prostě tohleto bude zase ta poptávka po práci, akorát, že je ta poptávka po práci o dost menší, ty důvody jsme si tady řekli, a bude nejspíš taky o dost strmější, ty důvody si ještě řekneme. Pravdou je, že když na tom trhu práce bude docházet k růstu té mzdové sazby, tak co to pro tu firmu bude znamenat? Pro tu firmu to v každém případě znamená, když se zvyšuje mzdová sazba, tak se jí mění ty mezní náklady. Protože každýho dalšího zaměstnance nakupuje za vyšší mzdovou sazbu než původně, čili taky každé další množství práce, množství finálního produktu vyrábí za čím dál tím dráž, vyrábí s čím dál tím většími náklady. Čili už v krátkém období, jakmile se zvýší mzdová sazba, tak se té firmě smysle vzhůru posouvají ty mezní náklady. Smysle vzhůru, to znamená, ta minima těch fixních, těch mezních nákladů zůstávají takhle krásně pod sebou. Čím to je daný? No tvar těch mezních nákladů přece souvisí s tím, jakou technologii ta firma používá. To, ten bod minima těch mezních nákladů plus bod minima průměrných nákladů, to je pokud technologického firmu, souvisí s tím, jak vypadá produkční funkce té firmy, jakou ta firma má technologii. Vzhledem k tomu, že ta technologie té firmy se nezměnila, jediné, co se změnilo, je ta mzdová sazba, protože jsme v krátkém období, krátkém nemůže mít technologie té firmy, že je v kapitále fixní, tak se lidi mezní náklady posouvají jenom s listem z hůru, prostě se zdražuje velikost každého toho daného množství výstupu, který ta firma vyrábí. K čemu to vede? To vede k tomu, že ten bod toho ekonomického optima najde ten monopol někde úplně jiné. Překvapivě na průsečíku mezních příjmů a mezních nákladů nacházíme nový bod ekonomického optima QM1 nebo QM s čárkou. Tím, že ta firma vyrábí menší množství, tak si může stanovit vyšší cenu PM s čárkou, ale taky má tím pádem vyšší mezní příjmy, RM s čárkou. Zatímco u dokonalé konkurenční firmy by vyšší mzdová sazba a vyšší mezní náklady znamenaly jenom, že ta firma sníží to vyráběné množství, protože poptávka je tam podobná a cena se nemění na tržbě. Tak v nedokonalé konkurenci, tím, že se té firmě zvýší mzdové sazby, tak se jí zvýší mezní náklady, ona omezí produkci, ale jenom trošku, ona nemusí pomoct, protože část toho zvýšení těch nákladů na práci může pokrýt tím, že zvyšuje cenu toho produktu. A tím, že zvyšuje cenu toho produktu, tak se taky zvyšují mezní příjmy té firmy. Jinými slovy, pokud jsme tadyhle vlevo úplně kreslili tu poptávku v práci jako relativně dost strmou v krátkém období dokonalé konkurenci, tak ale ve srovnání s krátkým obdobím v nedokonalé konkurenci je ta dokonalé konkurenční ještě docela pozvolná. Tady teprve je ta naše poptávka v práci velmi strmá. Protože ty vyšší mzdové náklady dokáže ta firma částečně kompenzovat zvýšení ceny, nemusí proto tolik snižovat vyráběné množství a tím pádem nemusí ani o tolik snižovat ten počet zaměstnanců, který ve skutečnosti poptává.
Proto je tadyhle ta krátkodobá poptávka po práci o dost silnější, než by byla v dokonalé konkurenční situaci, čili než by byla, kdyby ta firma byla dokonalé konkurenční i na tom trhu finální produkt. No a co v tom dlouhém období? Prosím vás, v dlouhém období to bude platit úplně stejně. Akorát, že v dlouhém období se nám tam taky, tak jako v tom krátkém, projeví ten takzvaný příjmový efekt. To je ten efekt zvyšování mezních příjmů v souvislosti se snižováním toho vyráběného množství. Čili pokud chci zachytit tu situaci v dlouhém období, tak poznat platí, že teda ten mezní příjem, respektive příjem z mezního produktu práce, je ve srovnání s dokonalou konkurencí relativně malý. A že teda je taky relativně o dost silnější. Kdybych tady měl nějakou výchozí zdovou sazbu, tak tadyhle někde budu mít výchozí množství práce, které ta firma na ní. A teď jsme řekli, dojde k tomu, že se zvýší ta mzdová sazba. Ta mzdová sazba se nám zvýší. Ta firma udělá celý ten mechanismus úplně stejný, jako kdyby byla na dokonalé konkurenční trhu finální produkce. To znamená, zváží, jak změnit kombinaci práce a kombinace kapitálu, která bude pro ní optimální. To znamená, proběhne tam ten substituční a produkční efekt na té izokvantové analýze, ve kterém ta firma zjistí, že bude muset asi díky těm extrémně vysokým mzdovým nákladům omezit taky množství kapitálu, které na ní. Zároveň s růstem mzdové sazby a s růstem mzdové sazby bude docházet ke změně těch nákladů, čili k tomu nákladovému efektu. Řekli jsme, že ale tentokrát ten nákladový efekt bude zachycovat nejenom změnu té mzdové sazby, tak jako to bylo v tom krátkém období, ale bude zachycovat také změnu toho kapitálu. To znamená, pokud ta situace byla původně takováhle, a tohle to jsou naše dlouhodobé mezní náklady, tady mám nějaké to QM a tady mám nějakou cenu PM, tak tentokrát ta firma nejenom, že posune ty mezní náklady s listem vzhůru v důsledku růstu mzdové sazby, ale posune je také doleva, protože se nám evidentně musí změnit technologie. Řekli jsme, že množství kapitálu, který ta firma nakupuje, je menší. To znamená, tentokrát ten posun těch mezních nákladů bude takovýhle. No, na závěru se ale nic nezmění. Ta firma zase najde bod, kde bude maximalizovat zisk, PM s čárkou a PM s čárkou. Čili vidím, že zase se nám zvýšila cena a samozřejmě se nám také zase zvýšily ty mezní příjmy. Tady byly ty původní mezní příjmy toho monopolu a tady jsou ty nové mezní příjmy toho monopolu. Čili dochází tady zase nejenom k tomu nákladovému efektu, ale také k tomu efektu příjmovému. A ten nám způsobí, že ten pokles, ten posun té produktivity, ten posun té funkce příjmu z mezního produktu práce bude jenom malý. Ve srovnání s tím relativně významným a velikým posunem toho MRPR v dokonale konkurenční, u dokonale konkurenční firmy na obou těch trzích dlouhém období, bude tady v té nedokonalé konkurenci na druhou finální produkce ten posun jenom malý. Bude taky doleva dolů, ale bude relativně malý. To znamená, že v té firmě, která působí na nedokonalé konkurenční trhu finální produkce, ale na dokonalé konkurenční trhu práce, bude ta poptávka po práci v dlouhém období také pozvolnější než v krátkém období.
to hospodně bude pozvolnější než krátké, pokud tenhle závěr mají obě dvě ty porovnávané situace stejný. Ale v každém případě bude pořád o dost strmější, než by byla v dokonalé konkurenci na tomu finální produkce i na třináce, a bude taky o dost menší, než by byla v dokonalé konkurenci na trhu finální produkce a na trhu práce. To, že je menší, je vlastně dáno tím, že předpokládám, že ten monopol má bude nějak hodně srovnat s tou dokonalou konkurencí, tak bude vyjádřit podstatně menší množství, než ta dokonalá konkurenční firma, a bude to prodávat za podstatně vyšší cenu, než ta dokonalá konkurenční firma. Čili takhle nějak je to asi nový. Problém, který vidím ve vysvětlení paní teda kolektivu, Macáková, Hořejší, Soukupová, Soukup, to znamená v té knížce, kterou máte doporučit, je ten, že Macáková, Soukupová, Hořejší a Soukup do toho jednoho grafu zachytili i tu funkci MRPL pro dokonalou konkurenci. Zakreslili ji tam někam jako sem, takhle, a řekli, že ten posun nebude tak velký jako dokonalou konkurenci, že bude trošku vržděn tím, že se tam dochází k tomu přímolému efektu. Za prvé, k tomu přímolému efektu dochází už krátkým období. A ten přímový efekt sám o sobě je vtělen ve tvaru té funkce NRPL. Protože ta funkce NRPL je součin mezních příjmů krát mezní produkt. Čili ta funkce mezních příjmů už je součástí té funkce NRPL a neovlivňuje její polohu. To je nesmysl. No a za druhé, je trošku problematický srovnávat, jak jsem tady na začátku naznačil, funkci NRPL v dokonalé konkurenci na tom finální produkce a v nedokonalé konkurenci na tom finální produkci, protože je tam celá řada faktorů, kteří nám prostě ty dvě křivky od sebe odlišují. Takže přimlouval bych se, abychom k tomu přistupovali asi tímhle způsobem, čili ani ne tím způsobem, co jsem natočil na tom videu před rokem, ani ne tím způsobem, co používá paní Macáková, Soukupová, Soukup a Hořejší.